Hradec Králové ožil od 23. do 30. června divadlem. V rámci tradičního festivalu Divadlo evropských regionů bylo odehráno na stovky divadelních představení a zavítali na ně tisíce diváků z celého Česka i zahraničí. Hrálo se nejen v divadlech, ale také na otevřených scénách. Základ byl ten, že chceme komunikovat prostě s divákama, s dětma, proto je to celé koncipované vlastně jako takový divadelní automat, kdy diváci vybírají, co bude následovat, jaká atrakce bude následovat, a samozřejmě, aby tam byla trošku hra, trochu ten adrenalin, tak tam nejsou jenom výhry, ale je tam i jedna prohra. Diváci si užívali atmosféru festivalu po celém městě. I ti nejmenší si přišli na své. Divadlo Drak uvedlo na letošním festivalu v premiéře například novou inscenaci, která se jmenuje Blátem po hlavě a určená je pro diváky dospělé. Bohatý byl i doprovodný program festivalu a nezapomínalo se ani na charitu. Proběhla i tradiční dražba kamínků. Letos jsme nabídli opět 52 kamínků. Ten počet se neustále drží, i když každým rokem říkám, že bude míň, ale vždycky se to na těch 52 dostane. A smysl té akce je podpořit péči o rodiny, které mají doma dítě s postižením a o které se pečují naše poradkyně rané péče Sluníčko a jezdí za nimi do jejich domovů a pomáhají jim čelit nepřízní osudu. Festival Divadlo evropských regionů vzniká díky spolupráci Hradeckého Klicperova divadla, Divadla Drak a Sdružení Kontrapunkt. Letos se konal už jeho 23. ročník.